Prezident Petr Pavel vyjíždí do Zlínského kraje. Deník bude u toho a přinese přímý přenos z jeho setkání s občany ve Slováckém divadle. Lidé se ptají, prezident odpovídá. Zapojte se i vy a sledujte online vysílání ve středu 17. dubna v 16.30 jen na deník.cz. Co si myslíte o kumulovaných funkcích? To znamená, když je někdo třeba na kraji, ve sněmovně, starosta, jako, jsou to tak lehké funkce, nebo máme mezi sebou supermany, který to všechno zvládají? Já vám můžu říct jenom svůj vlastní pohled na to. Já si myslím, že není-li to dáno zákonem, tak je to na svědomí každého člověka, kterého se to týká. A pokud někdo to svědomí má, tak si dokáže velice upřímně odpovědět na otázku, jestli práce poslance, starosty a případně hejtmana nebo práce v různých radách a institucích je slučitelná, protože když ji bude dělat naplno, tak já vůbec nepochybuji o tom, že každá z těch činností, když se dělá naplno, tak zabere plnohodnotný pracovní čas a ještě mnohem víc. Takže já si opravdu nemyslím, že by bylo správné funkce kumulovat, protože pak logicky ten člověk, který takhle funkce kumuluje, tak něco musí šidit.